tyto týmy. Na nejbližší dráze tým Tralalala, na druhé dráze Heroes of Todometí, 12 2TV1VD, lot číslo 3 a stavaři na nejvzdálenější čtyřce. Takže Jedem! kdo si ji schoval, aby do bojí získal během dne. Jedem! Takže vypadá to na líbí Jedem! Jedem! Kladno! Máme lodi v cíli. My budeme samozřejmě odečítat teď oficiální výsledky a necháme si to vyhlášení na to závěrečné zakončení, takže zatím můžete tipovat, jak to bylo, ale musím říct, že to byl zase opět velmi povedený souboj do posledních metrů, až teprve ty rozhodli. Takže my to jdeme teďka sečíst, jdeme zjistit, jaké jsou ty výsledky a za malou chvíli se sejdeme na Poslední, aby byly modrý, vyhlášení výsledků závodu dračích lodí.